V nejbližších hodinách by se měl nastupující americký prezident Donald Trump vyjádřit k hysterii kolem údajných útoků ruských hackerů na server demokratické strany, respektive Hillary Clintonové během prezidentské předvolební kampaně. Před víkendem Donald Trump naznačil, že všechno může být úplně jinak, že má svoje informace, které chce brzy zveřejnit. Předtím si ale ještě chce vyslechnout údajné důkazy zpravodajských služeb. Ukazuje se však, že žádná asi neexistují. Ve čtvrtek zveřejnili FBI a americké ministerstvo vnitra společnou zprávu týkající se nekončícího obvinování ruské vlády z ovlivňování amerických prezidentských voleb. I samotný Bílý dům ve svém oficiálním schrunkí uznává, že se zpráva týká především typů na vylepšení kybernetické bezpečnosti. Současně se však snaží jevit i tak, že přináší důkazy o tom, že se rusové snažili aktivně nabourat do amerických systémů během kampaně. Například Filip Giraldi, bývalý agent CIA, říká, že zpráva poněkud opomíjí důkazy. Kromě tvrzení o ruské aktivitě, spojené s nejmenovanou politickou stranou, nepodává absolutně žádný důkaz o tom, že údajné vniknutí do severu DNC bylo čímkoliv jiným než rutinní spravodajskou operací, kterou tajné služby zkoumají slabá místa cizích států. Neexistuje, nebo jsme alespoň neviděli žádný důkaz zločinného úmyslu, který lze přičíst ruské vládě, tím méně pak Vladimíru Putinovi. Zprávu také komentoval Robert M. Lee. Ten vysvětluje, že zpráva je matoucí, protože sama tvrdí, že jejím cílem je podpořit obránce Spojených států. Přitom se ovšem snaží především konstatovat vinu ruských tajných služeb, čímž se sama odchyluje od vlastního stanoveného cíle. Kromě toho se zabývá také IP adresami obsažených ve zprávě a všímá si, že řádově 30% z nich je naprosto bezcených, protože se jedná o virtuální privátní servery. Takovéto body by si v Rusku mohl pronajmout kdokoliv. Musí také obsahovat informace ohledně načasování. Tedy kdy byly tyto IP adresy spojovány s malvérem nebo hackerskou kampaní a kdy byly skutečně používány. Zpráva však žádné takové informace neobsahuje. Vyjádřil se k ní také John McAfee, autor slavného antivrvého softwaru. Podotýká, že jakákoliv jiná země mohla úmyslně technicky skonstruovat své útoky tak, aby vypadaly, že přicházejí z Ruska. Že technicky nikdy není možné jednoznačně určit zdroj jakéhokoliv útoku. Svoje k tomu dodává i Edward Snowden na svém Twitteru. Většina těch lidí nepochybuje, že Rusové měli v útocích prsty, ale veřejná zpráva vyžaduje důkazy z veřejných zdrojů. Trump by proto neměl s odtajnění materiálu čekat.